nějak rozvést, co bylo klíčové, co vám nešlo? Tak zaspali jsme prvú tretinu a ta rozhodla o celom zápase. Ale přesilovky se vám daří, vy dneska jste dali 2 góly, čím to je, jak to děláte? Asi tam dobre stojím a spoluhráči mi dobre nahrávajú, takže to tam padlo 2krát a vravím, škoda tej prvej tretiny, mohlo to byť ináč. Děkuji. Můžu se zeptat, sledujete tabulku konkurenty? Teďka už se blíží konec základní části, tak jak to vnímáte? Myslíte Mustěv? No, jako jestli si koukáte na tabulku a na výsledky ostatních zápasů. Pre nás je dôležitý každý zápas a musíme sbírať čo najviac bodov. Jak bylo těžké na psychiku, že jste prohráli minulý zápas po dlouhé době doma? Ovlivnilo vás to nějak do tohohle zápasu nebo ne? Tak ja si myslím, že to zanechalo trošku stopy v tej prvej tretine alebo v tých prvých 10 minútach alebo 12 a o to sa to odvíjalo, vravím, tá prvá tretina škoda je a vravím, hlavu hore, máme teraz chvíľu čas na potrénovanie a v piatok ďalší zápas doma a musíme ho zvládnuť. Díky moc. Rolfe, s porovnáním s tím zápasem proti Litvinovu, co je horší? Prohrát 5-0 nebo prohrát takhle těsně na ledě Sparty? Tak to je, dá sa povedať jedno, lebo nemáme ani jeden bod, takže nerátame so žiadnym bodom a či je to 5-0 alebo 4-2, tak to je, keď nemáme body, tak to je jedno. Vaše zápasy se Spartou jsou hodně vyrovnané. Co rozhodlo tentokrát podle toho? Ako som spomínal, tá prvá tretina, alebo tých prvých 10-12 minút, tam sme boli asi trošku inde hlavami asi v tom zápase ešte s Litvinom a o to sa to odvíjalo. Bez toho, aniž by si hodnotil výkon rozhodčích, moc se nehrálo v pěti. Pořád to bylo přesilovka na jedné nebo na druhé straně. O co horší? To bylo právě třeba pro vás, kteří hrajete pořád přesilovky. Tak dá sa povedať, že je to teraz samé vylúčenie, samá presilovka, oslabenie. Ja som tam druhú tretinu bol asi 2krát, takže mne je to ťažko hodnotiť rozhodcov a ja sa k tomu ani nebudem vyjadrovať. To je ťažko.